Dobrý den, dámy a pánové, zdravím vás STN a dneska je mický tady přivítat mého vzácného hosta a světoznámého dětského youtubera, pana Portyho. Čau. To by to nepřišlo vtipné. Takový jako, bylo to real, až je to smutný, víš co? Já jsem to psal, kámo, celý večer, tady ten úvod. Ty vole, to je to mě docela, jako ne, že urazilo, ale... Nebuď smutný, Filipe, jo? Jako ten Minecraft ti něco dal a něco vzal, prostě. Dal ti fame, bere ti fame. My tady dneska Filip mě tady zasvěcuje do internetu. Já to zase do internetu a zkazím vám tady vašeho oblíbeného nepokaženého youtubera contenten, který je naprosté klišé a naprostý konzum. No. A to je Reddit, reakce na Reddit. Okay. A koukneme se na Reddit, který se jmenuje Instantní karma. Ale ještě předtím, aby to byl úplně zkažený sten, ještě o lajky si musím říct. Když tady bude 5000 lajků, tak už v životě nic nenatočím s Filipem a nic z Redditu a budete mít dodaná split. Dobre? Kolik jsi říkal? 5, ale to nedají. No počkej, jo, když dají 5, tak jako už se, ty vole, tam bude 40 000 lajků. Nebude. Tak jo, když budu hejtovaný jak vole Mína, vole, okay. Jak tady, vole, budu hejtovaný. Co to je Reddit, Filipe, do píče, to je stránka, kam lidi nahrávají něco, vole, fotky, proč to nedávají na Facebook, nebo vole, a to hele, nechápu, tak já to vzniklo, sám to vole. Pořádně nevím, prostě Reddit je sociální síť, na aha, kterou můžeš reagovat. Jo. Easy. Dobře, takže instantní karma, to znamená, že jsou to obrázky nebo gify nebo videa, které ano, jsou směřované kolem toho, že někomu se udělá pičovinu a rychle se mu to vrátí, dobře? Přesně tak, ano. Tak jo, tak jdeme. Když je někdo kretén, tak mu to někdo jako hezky oplatí. Jsi kretén. Ty pičo, tak to už nikdy nedělej, okej? Okay? Otravná čupka, to jsme si tam tak otevřeli. Yes. Otravuje ve dveřách, co jsme tak pochopili a furt na nějakou huláka užrala asi, není to zase. A ten vlak nemůže jet, furt to tam bliká. To je strašně sere, ten vlak tam zbytečně. Týpek, hrdina. Vykopne ho do piče. Všichni v tom vlaku budou tleskat, ty vole. A jede. Je to tak. A nikoho nezajímáš, ty kundo zmradlava, no. Tak, vtáček. Tchů, direkt. Dostal facku jak od Rytmusa. A má to, vole. To je milé. To jsem viděl na internetu. To je strašně milé, já potřebuji něco ostrého, kamo. Něco strašně ostrého, co tady? Počkej, tohle vypadá docela vtipně. Přece jenom tam jsou černoši, to jsou vždycky vtipně. Co mu řekla, vole? Tak je piča. Kámo, ne. To je fake, ne, snad, kámo. Kámo, není. No, není to fake, ty jsi to předložil na začátek. To luská jak piča. Ty jsi to předložil na začátek. Ano. Tak počkej, možná se tomu týpkovi něco stane, jakože to je na něj, jakože. Aha, tak dobře, budeme pokračovat. To je děsivý, vole, takový. To je fakt nechutný tohle. Jak může takhle být, kámo? Jak do pítla boxovat? Kámo, nemůžeš takhle znerozumět. Teď musí umřít nebo něco, aby to bylo jakože karma. Ne, to bylo o té Marce, že ona mu něco řekla. Už ho někdo bije. Ještě to měl natočený, že jo? Kamu, jsi tak dobrý angličky, až abys byl schopný to přeložit. No, jdem dál. Když to nějak rozjebe, nebo se poleje, nebo něco. To dopadla ještě dobře, ale docela styl, kamu, dívej. Týpci kokos vybíjají v kombinézách, se lámu do bytu. A to asi není jako FBI real shit, ne. To je spíš asi to je jsou nějaký zlodějové hnusný. Tak. Síťka proti moskytům. Počkej, co? No rychle se sebrali, vole, co tam dělají ducha piča. Asi tam byl nějaký ten cůvá kokos ještě ani... Dáš si? Nedám, bohužel. To je strašné. Ale cením vašeho sponzora. Odmítnutí goška. No nic, tak to jsme nepobrali. Teď můžu přestat uvnitř. Dobrý překlad, bro. No. Pes? Cože? Je takový malý škodně. Takový ratlík, vole. Jokšírek, vole, ten se chtěl hrát, vole, možná tak. To ne, dívej, už druhý plot, kam tam přelézá, je to možná, vole. To je hrdina, ty kokos. Ježiši, babičku ještě. Jasně, odstaví. No, babička nějaká ženská. Už oni počkávají, až zadá pin, bude si odstaví, vole. To je dobrá praktika, no. Aha. Zoran skytel. Nice. Dobře, nějaký boxer šel kolenga. Hop, hop. Nádhera. Ten se mu tam chce vmrdnout. A jebne se do značky. Yeah. Krásná, rychlá, instantní karma, vole. Normálně, že krapíča tam tak rozmrdala, kamo. Tam někoho mrdlo a začal tam házat flaškama, ne? Yes. Ale tak to je super, kámo. Já ty lidi musí jít úplně zdeptaný, že jo? Jaký musí jebat, že? No přesně tak, vole. Jsi úplně bezmocný proti tomu, vole. Jako co mají dělat, vole? Prostě přijdeš no, tam... No hodí na ňu pičo, deku, vole, a na ní bomby, ne? Kurva, jsi boží, vole. No kurva, já už tam byl sekuriťák už. Ajajaj. Ty, už na ňu takhle klivíš? V řádku. Jsi, že křičí, že nechte mě bejt, to nemůžete, ale chová se jak dilina, ty vole. A měl zpravdu, jste černochám, opravdu se na kámo. Nebýt jich, tak na tom redditu nic není, ty vole. Doufám, že to není rasistické tohle, to fakt jsou vtipný, ty vole. Oni mu tam hodí nějaký kelímek, ona ho chytne a hodí ho zpátky. Čekuj. To je styl, no.
Kámo, jak jsou lidi jebnutí, kámo, v té Americe, vole. Toto by se tady snad nemohlo stát přece, vole. Tohle je také něco jako instantní karma. Bavíš se a ráno je ti na piču. Ale po cigušovi nikdy, brácho. Tak, co? Co to je real life story, to nemůžeš mít sestříhaný jak film. No, vlastně, no. Kolej v tom bulá. A policajti! Oh! Nice! To nejsou ale policajky, ne? Jaký to... CJ není určitě. To ten typ je normálně. Ty vzal nějakou trubku, ty vole. Nemá zvuk, nemá zvuk. Proto jsou tam titulky, kámo. To je kokot, kokotský, kámo. Ty vole, kámo. To je ale hodně instantní karma, kámo. Tady máme gify, tady týpek špekuluje, chce to zvednout. To je kokot. Policie. Hned kole. Jak jim to tam vole odendal? Ale vidíš, píču znak kresivéčku, kámo, to jsou strašně kreté. Hej, sir. Jak jsi mi ani nepodal ruku. To je dobré, vole, to je dobré, kámo. 18, to bylo mnoho. To je dobré, že prostě jenom vytrneš a chápeš, policajky tam neprojedou 3 týdny, vole, a prostě ty to uděláš a ne. Co to je hudba? Co vyhodil z okna? Co vyhodil? Aha, tady, ano, ano. To ten týpek tam naběhne, hodí mu to zpátky, ne? Ano, anebo cokoliv jiného. Kámo, toto jsou jaké hovare ti lidi. Jo. To jsou jako hrdinové, jako na jednu stranu. Týpek nařáchaný, píče. Oni to můžou mít strašně v prdeli, že prostě to, ale jako přijde tam týpek a hodí mu to zpátky, víš co? Že to je fakt jako hustý. Ještě tam zmrdal, aby šel vzít ten druhý. Nebo by se to natočila, vole, jela dál. Mě bylo asi, nevím, 12 mi bylo a měl jsem pět lahev. A já jsem jí chtěl hodit takhle, jak kdyby z takových schodů do koše a prostě ne to. A tam byly prostě víc odpadků, říkám, seru na to. Nějaký týpek nějaký z gymnázia tam vyšel. Hej, běž se uklidit, vole, víš co, jaký prostě 15-letý, nevím, možná mu bylo 18. době, jak jsem to starší než ty. Tak praskáš. Respekt, jak kokot. No vidíš, od té doby cítíš. Pošle do prdele, vole. Od té doby hezky cítíš. No je čistotný, snažím se nešpinit planetu zbytečně. Takže moc nevydáváš videa, jako nebo? A to bylo... To bylo takové, jako to... Nebude, vidíš. Dobře, co se stane teda? No, nevím, asi nějaký zloděj, kámo. Tam zrá zloděj, vidíš? A hlava v píči. Dobré, přežil. Přežil, ty píčo. Chci ho poslat dolů. Jasně, a nevíš, že to je nějaký, vole, že jo? Že trénuje nějaký thaibox nebo ne? Třeba. To tak bývá, no. Nice! Točené na brambor, dej mi to! Cením, brácho, dej mu za uši, pořádně. Přesně tak, píče, nenáhodím šikanátory, zajebaný, aby zdechli. To zas ne, ale... Jsi se dobře opustil, ale jak jim dávám, kámo? Kámo, když budete to... šikanovat, vole, někoho, Ježiši. Tak bude to čekat i vaše děti potom. Zkuší to na šprta, kámo, zkuší to na šprta. A dívej, šprt ho zničí. A hej, rup. Bum! Tak. Ha! A ještě mu udělal lokta. Ožralu kurvu vedu. Zkoušel zliskat. Tak jsem jako neměl smát, to je holka, ale... Ještě jednou, je to čupka, kámo. Pokud je to čupka ožralá, tak je to úplně jedno, kámo. Já jsem zkoušel spačkovat. Já bych to neudělal. Já bych se choval chladnou hlavu. Ne, ale to černo, chyba je sranda, vole. Jako já jsem se zachoval chladnou hlavu. Opět ti musím dát zapravdu s černochama, ohromná sranda. A dívej, jak se zkoušel, nechadě. Já proprosím v flešku, no. To je buzerant, kámo. K tomu fakt naběhl, kámo. Celu se díval a nadskočil ještě. Když to máš natočené takhle, tak nedostane ani kokot. Ještě dostane pokutu, že to je nějaké, vole. Týpek, vole, je v koloně na mopedu a řádí tam jak černá ruka, nebo co? Čo on co udělal? No vypadá pěkně na žvácháně, piče. Čo, prostě tam nějakou cihlu a mrdou auta. No a. Proč to tak? Nevíš ten kontext. Ať se mu to vrátí do hlavy, ať mu to někdo pošle zpátky. Ale nevíš ten kontext, víš co? Třeba prostě přišel jenom... Třeba ten týpek zabil bráchu, vole, předtím. No, nějaký pravda. Ale jo, hele. Ale jo, vrátí se mu to. Skopni ho z toho! Jo, to je ta instakce. Už se na to jim zvrhli, hezky. Paráda, odpadávám. Za to dostanu banána hezky, to je násilí už zase. Kvůli bych mu propíchal. Tady ty záběry z těch silnic jsou super, no. Sám se to většinou projeví fakt hned, ty vole. Nebo nevím, co dělá. No, že je to asi ženská, kámo, protože tam už mělo dávno tolik místa, ty vole. No, co jde? Fakt nevím, kámo, co jde. To já musím dožrali. To co dělá? Ožrali jak píča, musím být, kámo. To je normálně, že parkovací tlačítko, víš? No, jasně. No, je to ženská, kámo. A to je normálně, že nakoupit, ne? Ty peky to najebe jak pes. Ty bude za ty rikši, vole, co to má být? A volte Luigio.
Ona ještě nadávala prej, nebo co? To bylo jako to a on, ajajaj. Ona ještě vypičovala, víš co? Drp. Ču! Týpek jí tam ještě zacelovala, co? On ještě zacelovala, kámo. Ježiš, ty vole. Jo, ještě jednou, kámo. Jak se týpek šel, ty podívat s tvé ruka a zádama, ty vole. Filipe, to jsou věci, co? Hmm. Tak jdeme na to. Tak uvidíme, co tady nový kokotí. Jsem zvědav. Tak to je dobré, ty vole. El Paso. Tričko kolem pičo brady, vole. Co to má za pitlacha na sobě, co to zkoušá, vole. To jsou nějací nergíci. Vypadá směšně, vole. Nergíci, víš co, vole. Tak... Lol. Týpci se v životě nebyli. Čau, čau, týpek, týpek. 24.3. kámo, však to se stalo, vole, předevčírem. Ty vole, my jsme jak aktuální. Ty vole. Teď vytáhli to kvéro normálně. Opět, no, už se dělali srandu, kluci. Jo, že it's a prank, jo, to byla sranda, datel, vole, to byla sranda. I'm a datel and him is, vole, Matěj. OK, lidi, tak tohle bylo všechno, já jsem teda rád, že Filip by tady ukázal zase kousek světa. Kdybyste ho chtěli nějak podpořit, myslím si, že asi ho znáte, není potřeba mu dávat saba na jeho kanál, ale v popisku budete mít odkaz na kanál, který je z Brusunovi, bude to nějaký Porty Music, nebo něco takového. Porty Music, fresh. Kanál, bude dávat vyloženě jenom hudební věci a čoskoro tam vyjde i spolupráce, naše společná spolupráce. Takže pokud chcete podpořit tímto způsobem, tak mu zajebte saba na tento nový kanál a zajebte přesně saba, tak, když tak aj mě, protože už potřebuji těch 100 tisíc. Máš prosím. Za 100 tisíc? No už chcu. Napište mi, co chcete za 100 tisíc, abych ho točil. Dobře, tak já vám děkuju a zase někdy příště, prosím vás, na viděnou. Čau, čau. Ahoj.